Tady vás vám Huňáčo, zdravátko českých streamerů. Čau, dneska pro vás mám dramátko menších streamerů na české scéně, takže si připravte čaje, budeme louhovat. Věc se má tak, že jeden z nich má problém s přístupem toho druhého a vyhrotilo se to až tak, že se do toho zapojila i dokonce máma jednoho z těch streamerů. Všechno si tady samozřejmě vysvětlíme, ale ještě předtím bych chtěl říct, že nemám problém ani s jedním z těch streamerů. Hodně se mám rád, je to menší streamer, který má poměrně potenciál a myslím si, že by do budoucna mohl ještě vyrůst. Na druhou stranu iStuber měl na sobě menší spotlight po tom, co se dostal, pokud se nepletu, do top 3 nebo minimálně do top 5 tváře Twitche od Manmonku, což Manmonk jednou za pár let prostě tady udělal na Twitchi takovou akcičku, kde se hledá nová tvář Twitche. Nejzábavnější, nejkvalitnější a nejzajímavější streamer. Čiže, co už to neprobíhá? No probíhá to ještě? Nová tvář Twitche? To byly jenom dvě sezóny a to je všechno? Nebo u celkově Madmog už nedělá kámo žádný veřejný akce? Do prdele, kdy byla poslední nějaká kámo akce jakože streamerová? No, no kámo, přestali tam zvát opat a to co jsi za hovno. Oni se prostě diví kámo, že když tam nebyl opat 0.4, tak to byla nuda. WTF. Tam jde o ten přístup toho streamera. No to je jedno, pochopíte. Oh shit! Není jak tobě. Celá situace započala před pár dny, kdy Honzus vydal pár videí, ve kterých ukazoval, jak má problém s přístupem iStubera. Na ty videa se podíváme. Jen že ten moment mi to Honzus poslal, abych tak nějak jako věděl, že se tady něco takového děje. A kdybych chtěl, tak abych na to udělal tak nějakou reakcičku, že jo. No, já jsem do něj trochu šouchnul a řekl jsem, hej, měl bys o tom udělat videjko. On to místo toho začal trochu víc ještě rozebírat na svých storkách. Hele, já jsem spíš prdel, ale vemte si to tak, jestli se to vyhrotí do takové situace, že potom budou mít zápas v Clashi, tak já můžu říct, že jsem byl ten, kdo to podpořil. No pojďme se na to podívat. No hele, sorry za tu kvalitu, je to stažený z Instagram zprávy, kde mi to Honzus posílal, abych ty videa měl, protože jsem si je neuložil. Honzus tady k tomuhle napsal. Wow, co to je zrovna? Už jsem toho na Twitchi viděl hodně, ale iStuber BBX, co prodává věci, který dostává v rámci sponzorství od Madmonk, je úlet. Takže iStuber prodává suplementy od Madmonku, který dostává za spolupráci. No by taky prodal lístky VIP, co dostal na Clash. Aby to dal rodině, kámo a kamarádům. Taky to prodal, tak co? Už jsem toho na Twitchi viděl hodně, ale iStuber, co prodává věci, které dostává v rámci sponzorství od Manmonku, je úlet. A to arrogantní chování neřeší. Já bych právě naopak měl možná problém trochu víc s tím arrogantním jako chováním. Jakhle se asi rozhodněte vy, na který straně jako budete. Vám přijde... A to takže tenhle vyhrál Madmonk, jo? Jakoby hlavní tvář YouTube. V pohodě takovéhle věci prodávat, když je dostal a potom jako je přeprodává dál. Myslím si, že se to ve světě děje běžně. Nevím v tom asi zas takový problém, i když je pravda, že potom ho tady zmiňuje, že jako lepší. Nebyl asi top 3. Kdyby toho hodil jako třeba top dono balíček nějaký. Po případě jako tam jde asi o ten přístup a o to chování. No pojďme se na to podívat. Ukáž? Máš i tu cool lavičku, tu nemám. Tu nemám, tu mi totiž neposlali, protože jsou lakomí. Jídlo. Určitě to chutná jak prdel za jízlu. Chutná to nechutně, ale je to funkční, no. Jako je to dobrý jako pro tvoje tělo určitě. Ty prodáváš grill. Okay. No, 500 korun za jeden. Takhle přesně mi právě lidi, co mi tady píšou. Jo, ty máš zase kebab, 10 hodin večer, to je hodně nezdravý, kámo. Jo. Hej, jsi zahradní dobro, pro to je dobrý, pro to je tělo. A já jedu už, je mi go. Za jeden greens prostě, mám jich 5. Pokud koupíte všech 5 na nás, tak 2500 a bez poštovního prostě. Kámo, ale je to business, jako kámo, když to dostal zadarmo a třeba to nepoužívá, tak co s tím má dělat bro, vyhodí to. Aspoň se to točí, víš co? Reálně takhle to třeba prodá a pak ten, kdo to koupí, se může stát potenciálním zákazníkem Madmonku. Takže vlastně Madmonk to prodal, on si vydělá a ještě má nového zákazníka. Všech 5 na 1, tak vám zaplatí poštovný. Když si koupíte jeden, tak sami musíte si zaplatit poštovný sami. Však si ho dostal free, ne? No, ano. A? No počkej, ne, to poštovný nezaplatíš, to si zaplatí sám člověku. Říkám, že když si někdo koupí všech 5, takže mu to poštovně zaplatím za svýho. Každopádně, ty greenci, který tady prodává, tak jsou prý už prošli, to k tomu se taky ještě dostaneme, to tam taky pak bude ještě jako zmíněný. A že to vlastně jako nemá hodnotu, takže si s tím může dělat co chce a může to třeba i prodat. Což jako chápu asi, ale ten přístup je takový jako zajímavý. Když on to asi nepoužívá, tak jako to nějak jako chce využít, ale jak říkal, jako nebo jak zmiňoval Honzus, no, měl to asi možná hodit do soutěže, ale hele, chce na tom asi nějak vydělat. Nemůžeme to mít úplně jako vyložený za zlý. Abyste pochopili jako kolik ten... Nata, ale dalšího gačetu, čau. Greens normálně stojí, tak ten Greens normálně stojí na Madmonku nějakých... Jednorázový nákup, 43 korun za jednu porci. Greens. Hej, to Greens, proč to taky neposlali Madmonku, kámo? Skoro 13, je to jako jednorázový... Je to dobrý čet, reálně? To je rádec zdrají, kámo. Na měsíc za 1295, to stojíme permanent grofitka, bro. Však těma nemáš ani spolupráci, ne? A co jako zřejmě taky nemá spolupráci, bro, a čemu co mi poslal balík? 200 euro. Kapeš? Shoutout rest povedet, kámo, rádi, jste prostě real.
Je to super, ale drahý, pak si přestuju to. Složení, uvidíme. Třeba do toho zainvestuju. Já jsem nákup, předplatím nějakých 1033, takže je to nějakou jako tu polovičku jako levnější. Tím teda, že ten jakoby co prodává, tak už je prošlej, což jako je takový zvláštní, ale whatever. A jako jsem u těch greens, kámo, to, když je to prošlý, to nevím, jestli bych riskoval, kámo. Co tam vůbec dělat? Hele, je to super potravina, víš co? Je tam 62 přírodních, ne, co to je. Greens, abyste pochopili, co to je. Manmong greens jsou super potraviny, vymazlené do posledního detailu, speciálně navržené tak, aby doplnili dostatek živin, ovoce a zeleniny a přinesli duševní zen v uvozovkách všem, kteří se snaží naplnit své nutriční. Prostě neužívá kámo ten IceTuber. Potřeby dokonale vyváženou stravou, ale vzhledem k jejich náročnému životnímu stylu se jim to nedaří, což já bych mimochodem potřeboval. Reklama tady na Manmong, no nemá to za co. Když jako vám to bude asi k ničemu z mých čísel, ale whatever. Naše greens jsou vyvinuty tak, aby dělali tvůj jídelníček rozmanitějším místem a nabízeli nekonečno výhod v jednom jediném sáčku. Takže jako okay. Proto je docela jako dobře vymyšlený. Prostě to je něco, co já bych fakt jako docela potřeboval, protože já prostě tolik ovoce a zeleniny nežeru. A přijde ti OK prodávat něco, co ti sponzor. Prodává zadarmo, ano, proč ne? A není to zadarmo, když je to sponzor. Jakoby, je to zadarmo, když je to sponzor, že jo? Potom to je prostě, jako, chápu, že on se dostaví jako tomu, takže hele, já tomu dělám reklamu a oni na základě tam mě sponzorujou. Jakoby, to, ale... Takže mě vyhodili z Medmonku, že jsem, já mám špatný a tady ten to vyhrál celý, tak se děláš. To nevidět, no jaká to je, kámo, prostě kampaň všechno. Tady tohle to fakt je ten jako arrogantní... Pozor, opat má rád alkohol! A tady ten smrt, vole, co tady vole pro... skemuje, prodává kamuž prošlý, vole, greens. Jako to arrogantní chování, ten arrogantní přístup, se kterým já mám jako problém na tomhle s tom celém asi nejvíc, než že to prodává, ale hej, jak říkám, to si posuňte sami, každý z vás. Přemýšlet? Chytrý člověk se připojil. To nedává úplně smysl, ne? To, co jsi napsal. Ale jinak jako ty ostatní věci by neměly být prošly jako. To je úlet. Ty ostatní věci by neměly být prošly. Když koupíte všech pět, tak poštovní je na něj, pohoda. Kdyby to bylo například cena do soutěže nebo pro top donátora, tak pochopím, ale tohle fakt ne. Ještě hodí beatbox do výledu. Tohle už jsem s ním řešil. Nesmyslný donate goly. 15 euro za jednoho bosse v Elden Ringu a měl donate goal 15 euro, raz jeden boss v Elden Ringu, co ti je? Donate goal na to, že postoupí dál ve hře. Holy shit. Donate goal 100 euro, dneska zapnu stream. Nic. Tak dále. Myslím, že jsi srovnal, ale tohle musím hodit veřejně, protože to je hrot. 13 minuty na kinám permu, tak... Nebo někoho, ne. Stojí to 43 euro. Ne, já to je v předplatném. Dobře, dal bych to za polovinu to ceny, co stojí v předplatném. Takže... A drž p***u! Takže za 20 euro. Za pětistovku jeden Madmon Greens vám prodám klidně čet. Klidně všechny, mám jich pět plných balíčků. Takže za 2500 všech pět. Jestli mi koupíte všech pět, tak vám to pošlu i zadarmo, dám bez poštovného, ano. Budu hodný. Budu hodný. Jako hele, když on to nevyužívá, tak asi jako, co se může dělat? Jakoby Honzus tady píše, že ale by pochopil, kdyby to dal prostě do soutěže, nebo jako top donátorovi, když už to nevyužívá, ale jako prodává to je úlet. Ale hele, nevidím v tom jako takovej úplně totální problém. Mně se spíš líbí, že toho ten Honzu s tím má problém a že prostě k tomu se to takhle jako hrotí. Takže tohle je na tom... Tyhle se zjojí, kámo, tady je huňáč. V komentáři, co si o tom myslíte, jako já si myslím, tohle to bude hodně jako o přístupu toho daného člověka. Že to bude mít každý jinak, bych řekl. A možná jsem tady ten hlupák a prostě... Tady až Kuběnka je jeho máma, co na to reaguje? What the fuck? Dobře. Bude to na straně jako Honzuse, který s tím prostě jako má problém, no. Tak to bylo všechno k těm předchozím jako storkám, teďka si počtu... Můj cápkový steak v donatu před 20 000 byl ve videu, jak donatuje začínajícím streamerům. Tak on normálně dostal 20 000 od steaka. Vyhrál Clash of... teda vyhrál kámo Madbong. Superstar, nebo má talent. A no, pojďte se na něj, kámo. Čau, Rebos. Pustíme ty storky, který tady hodil Honzus ještě jakoby včera. Ještě než si to pustíme, jak Honzus mi psal, ať to trochu pohrotím, ať potom spolu můžu jít do kleše, prostě z toho má prdel, jo. A já si tady užívám ten pohled té třetí strany, toho nezaujatýho člověka, který jako jenom na to kouká, trochu do toho šťourá, trochu je pošťuchuje, a ti prostě sranda, že se to třeba ještě trochu víc vyhrotí, jo. Takže Honzus tady dával ještě storky včera. Honzus, kdo vůbec je ten Honzus? IceTuber, drama pokračuje, sleduj další stories.
už skončil, oznámil to. Počkej, kdo skončil? IceTuber skončil! GG. Takže IceTuber drama pokračuje, sleduju další stories. Viděl jsi od jednoho týpka, to byl Honzus, že jo, stoprocentně, no, protože on... To je maminka IceTubera mimochodem. O, ty čak. Taková kočanda, ty vole. Pokud náhodou nevíte. On nemá nic jinýho, no jasný, on nemá nic jinýho. To je už taková to, kámo, čarodějnice, čo má ty kámo náramky, co má, nebo náhrdelníky. Ty perličky, huuu. To by ti úplně udělal nějakou čakru, kámo, by ti zjistila. Vy jste řekla, pojďte se na dobíjáku a slíkni se. Dobře, dobře, paní. Když stalkovat ostatní streamery, aby na ně tahal špínu a aby na něco přišel hrozně jako na čem by je nachytal a aby to mohl použít, aby se konečně trošku zviditelnil a aby prostě bylo jako vidět, že mě odhalil strašně velký spiknutí a prostě nemám k tomu co dodat, no, prostě... Jo, tady ty hrty už to, A proč není žádná kámo o toho Honzus? Content, který by dělal, to by možná mělo jako větší váhu, no. A ještě super to neřešil, vložil se do toho ale jeho máma, která ho kreje a tvrdí, že... Oh shit! Jak se odnesek? Že mám nudný život a že nic jiného, kromě hledání špiny na streamer nedělám. Kdyby máma Ice věděla, kdo jsem a co dělám, věděla by, že veškerý volný čas trávím na streamu a zbytek nejsem v práci. Taky tvrdí, že posílám špehy k něm na stream. Přitom ten týpek, který mi to poslal, byl normálně jejich divák a u mě byl first time chatter. Aha, first time chatter? No prostě, lidi mají rádi drama, že jo? To jasně, je to prostě chtěl lidi podpořit, to je přesně důvod, proč to točím, to říkám, tyma. Ano, on chtěl prodat ty greens, víš, který tady má a to není dárek od sponzoru, to je prostě nesmysl, že jo? On ten Mad Monk dostával proto, protože jim dělal reklamu a s tím Mad Monkem a s greens si může přeci dělat, co chce, když jsou jeho, že jo? Máme na hele dobrá, ale taková ostrá, ty vole. Že ta jeho mamka vypadá jako Lenka Kuběnková, já jsem to taky říkal, že to je kámo, máma od Tadeáše Kuběnky. Problém, a ještě navíc ty greens jsou prošlý už dávno, takže jsou úplně bezcenný. To je úlet, no, jakože jsou teda bezcenný, jsou prošlý. Takže mám to normálně... A co trénalo s opatosy? Uvažuji, že si koupím tvůj merch, včera jsem si vylel pití na zem, jak si dělal reakci, si super streamer a youtuber Opatos. Počkej, jakou tropiku, na jakou si koukal, na Veroniku Foxovou? To jako jo, chápu, to je úle, to chápu, že prostě Honzu se sere. Tak jsem mu to tak jako no, osvětlila. Moment. Elden Ring jsem dohrál za 8-5 hodiny, d. Ale však Elden Ring, kámo, má average playtime asi 50 hodin, ne? Jenomže prostě, a už jsem jako zmínila Honzuse, že... Na co to koukáme? Hodin, hele, koukáme na to, že prostě pan IceTube dostal dárky od Mad Monku, on je nechce a tak to prodává svým divákům za poloviční cenu. A nějaký Honzus, streamer, ho vyflamil. IceTuber zavolal jeho mámu, aby se prala za něj. A teď jsme tady té části. Šmejt a p***s, který prostě, no tak co mám na to říct, je to šmejt, který prostě vyhledává. Jak to tady obkecává, že prostě to má rád přesně, že to je to drama, že prostě je ostrá a že jsou to říct. Já to neměl lovat. Jujky. Jo, Honzus je takovej, tak ať. Je to vysranec. A teď Song Brothers sem chodí jak dlouho? No tak ale klipuje to. No a klipoval co, já jsem řekla jenom pravdu, ale čistokrevnou pravdu, která prostě tak je. A že si neprodával žádný sponzorský dary, že si to prodal si to greens, pročít, který si dostal za to, že si dělal Mad Monku reklamu. Ano. A že ty greens jsou tvoje a navíc vole, jsou a co si mám jako dělat, takže... když já, já prostě ne, ty greens nepoužívám, tak... A proč je nepoužívám, abych to třeba rád vyzkoušel, máte to někdo ty greens, je to dobrý? Če, sorry, že jsem to stopnul. Tady nic nepsal, jenom přišel jsem... Tak se mnou! Co jsem ti říkala? Počkej, tady, ještě tady je trochu další text. Paní Aisva, to nejsou moji špehové, ale vaši diváci, kterým se nelíbí to tahání peněz lidí za každýho. No, neklipují a neposlají mi to jen tak. Jim se to taky nelíbí a ví, že už jsem s Aisem měl řeč a řešil to s ním. Já jsem totiž jeden z mála, který se ozve. Je pravda, že jako očividně jakoby on ten jeho přístup toho Aise jakoby k těm jako donatům a k tomu jako tahání asi peněz jako z lidí je jako zajímavé a takový jako, že si připadá, že je strašná koní. Že mu vynadá. Je nikdo nezná, on je výherce, kámo. Tak si mi řekl, že na to nemám koule. A teďka, když na to koule mám a chci ho poslat do prdele, tak tobě se to nelíbí. Dobrý, tak ale tady to říkáš úplně... To je dračice ta mamka, kámo, to je dračice. Náhodně jako, když tady ani není. Není, ale
Když se mě na to někdo zeptal konkrétně, o co mě se líbí, jak prostě jako Aisto nechtěl řešit víc, co prostě hej, drama, nemusí do toho zapojit. A pak přišla jeho máma a střílí ostrejma. A to je dobrý, to je dobrý. Dobře, tak jsem o tom začala mluvit. A on tady pořád má nějaký špehy, protože on nemá dost zajímavý svůj život, tak posílá špehy. Tak, ještě co tady... Ty vole! Celé to mohlo skončit Aisovou omluvou a já bych to uznal a ocenil jako dobrý krok, protože takhle se zachoval. Je dominantní, no to mám rád, kámo. Paní Aisová se ale rozhodla, že mě nasere. Ve vašem postavení byste mohla synovi vysvětlit, co je morálně správně a co ne. Ozvalo se mi několik větších streamerů, kteří sdíleli stejný názor, co já. Už jenom to je k zamyšlení. Chápu, že máte syna ráda a zastáváte se ho, že ho podporujete v tom, co dělá. V ochutnávkách mlka, čokolád a tak dále. Občas je ale lepší hodit brzdu a uznat, že jste to podali. Je mi ale jasný, že to vaše ego nedá a přešla vstup. Vypadá jak babes. Kamo, neuráží babese, okej. Okay. Teď ji neuznáte. Mimochodem šlo to i bez nadávek a spekulování o tom, co děláte ve volném čase a dalších konspiračních teorií. Já se na vás nepřiživuji, protože není na čem. Jen reaguji na prodávání prošlých produktů od sponzora. To video s tím přístupem k těm jako donatům ve zprávách nemám, takže možná to taky házím někam na storku a bože už to nenajdu. A GG. Neposlal. Jako to bylo taky takový jako arrogantní chování, takový arrogantní přístup k donatům a jako k těm penězím jako takovým. Takže chápu, že ta minulost už tam byla a prostě Honzu se už to naštvalo jako z dlouhodobého hlediska, který prostě většina lidí tady, co sleduje tohle video, nepochopí a prostě přijde to jako, že prostě hrotí zbytečnost možná. By to některý mohl přijít, jiní to pochopí a já si myslím jako, že takhle jako celý to téma jako zaobalený a celý ten jako přístup, který k tomu Honzus má, který je zaobalený, tak prostě chápu, proč ho naštval a chápu, proč to hrotí. Jak říkám to, ať si každý jakoby tak nějak posoudí sám, jak k tomu jakoby přistupuje a tak. No potom ještě psal k tomu, že tyve, abych to vyhrotil, aby mohl jít do kleše, že říkal, že tady z Luke tomu by problém neměl, i když jako Luke to má tyhle, on to docela fréra, má jako, má docela techniku a jako ví co a jak. Pojďme si to pustit, to je takové jenom něco vtipného nakonec. Kámo, já ti říkám, že tomu Luke tomu bych dal jednu pěstí, ale hnul bych. Kámo, instant, jako instant ti říkám. A jenom je nový gangster boy. To je ketchup, jo, jistě. Kolaborace. V tomhle případě on asi předpokládal, že prostě tady na základě vyšší váhy tak jako vyhraje. Ale úplně si nemyslím, že tohle by byl ten případ, ale no, hej, masakr, už si posuňte opět sami. Tohle je všechno pro dnešní video. Co ti je? No to by bylo, chlapi.